Zdár, tady Staroida. Tak jak se vám líbil můj zatím nejlepší edit, co jsem dal do videa. Takže vítám vám u dalšího videa, jak je vidět, tak jsem zase na cestě do práce. A těšil jsem se, abych zase konečně něco natočil a dneska mám takový téma, který mě asi i bude bavit. Jo. Včera jsem taky zkoušel jedno video, psal jsem to na Facebooku, ale nakonec jsem ho ani nevydal, protože bylo taky utahaný a vytažený z paty a to by asi nebylo úplně ono. Takže pojďme na to. Máme název, jsem masochista. Jo, tím začnu. Teda jsem sluníčkář masochista. Tak to byl hned první střih, protože jsem svůj rychlej rozdys ani nezvládnul. Dobrý. Takže to jsem vlastně provedl, že tady si o sobě myslím, že jsem tady sluníčkářský masochista. Vydal jsem už druhý video, který rozebíral nějaký teroristický útoky. Jo, bylo to předchozí video na Londýn. Předtím ještě bylo první na Manchester. Jo, to že na to natočím video, není zas až tak neobvyklý nebo jakoby nějaký divný. Jo, vzhledem k tomu, že tenhle kanál má tak jako nízkou sledovanost zatím, tak by to ani neudělalo žádnou odezvu. No ale druhá věc je, co jsem udělal v těch videích, že jsem tam prezentoval nějaký trochu netradiční názory. Jo, ne, že bych vloženě podporoval, já nevím, muslimy, nebo byl super pro uprchlický jako správný sluníčkář, ale spíš jsem tam šel do nějakých hlubších témat, až filozofických, ohledně smrti a ohledně jakoby vnímání subjektivního a objektivního a tak. No ale, a to v těch videích je, určitě se na ně ještě tak podívejte, myslím si, že stojí za to, to jsou jedny z těch fakt lepších mých videí, obě i chytli dobrou sledovanost, ale o tom ještě řeknu trochu víc o té sledovanosti. Ty názory, co tam říkám, tak by taky nebyly zas tak jako úplně asi výbušný, nebo jakoby jo, ale spíš to je tak. Jo, to je nějaký auto. Tak moje super tajný místo není úplně tajný. Nějaký pan lesák si mě tady psal, co tady dělám. No a tak není to žádný zakázaný, takže v pohodě. Ale kompletně mě rozhodil, takže nevím, už ani pořádně, kde jsem skončil, nechci se mi vracet k tomu. Mluvil jsem o tom, že tyhle názory, které tam říkám, tak nejsou zase taky tak jakoby výbušný, jo. Jsou prostě, dejme tomu, netradiční, ale v něčem jsou, můžou být trochu provokativní a zejména v těch, i to, co pak dávám do titulku, jo, jestli už jsme si zvykli na ty atentáty a jestli se nás to týká a tak. Jo, když jsem mluvil o té smrti a o tom, jak umírají ty lidi tam, že vlastně není důležitý hledat toho viníka, že je důležitý se spíš vyrovnat sám sobě s tou smrtí svého blízkého a to hledání viníka je už taky jakoby podružný. Jo. Má to možná nějaký smysl pro někoho určitě, ale myslím si, že pro to, jak pak člověk sám v sobě vede dál život, tak to prostě už takový význam nemá. No ale samo o sobě by tohle video taky nebylo tak výbušný, jo? Jenže to, co jsem udělal já pak, a i s tím Manchesterem, i s tím Londýnem, a proč si říkám, že jsem takový prostě masochista, je, že jsem šel na jiný videa, jo, dal jsem si vyhledávat prostě útok Manchester, útok Londýn a tohleto. A samozřejmě jsem našel záplavu prostě těch videí z druhé strany, jo, tady udělám odbočku. Už jsem o tom mluvil dřív a je to takový téma, co řeším strašně dlouho. Jo, máme sluníčkáře a jak říkat jakoby těm druhým? Jo, takovým těm, ne tak tý šedý zóně, takový těm relativně neutrálním, který můžu zastávat jakýž takový názory, ale prostě ten druhý pol, jak jsou ty sluníčkáři, tak co jsou pak ty druhý, jo. Co se tak trochu nabízelo, nebo se říkalo jakoby náckové, jenže náckové jsou ty plešouni prostě, který s baseballkama prostě někde vyhrožou, to je moc už agresivní, jo, do toho se moc lidí jako neschová. Pak nějaký jako vlastenci, to je nezatížený slovo nějaký, není moc negativní, jo, je to takový, má moc významu, pak co ještě by mohli být. Konvička ten už je za Zenitem, takže to taky ne. Zase, jo, když takhle někoho nazvete, třeba já mám takovýho kámoše, kterýho bych do té skupiny jakoby zařadil, tak když bych mu takhle řekl, tak on, když to na ní nesedne ani trošku, tak to je prostě špatný, jo. No ale mě to slovo napadlo. Jo, ne náckové, ale nácíčkové. Jo, jak byl nácíček nějaký, tak jsou sluníčkáři a nácíčkové. Tak. Takže zpět. Takže já jsem našel další videa na tyhle ty témata, tyhle ty nácíčkovský. A typicky, teď to je dobře vidět toho Londýna, jo, to když si to zkusíte taky, tak to hnedka uvidíte. Jo, to někdo dá video, kde jsou nějaký jakoby random záběry třeba z toho Londýna, kde není nic vidět, protože žádný záběry přímo z těch útoků stejně nikdo nemá. Není tam nic vidět,
je tam nějaký krátký titulek, že pobodali prostě matku těhotnou a tohle, a že to bylo nějaký jakoby drsný. No a tohle video má prostě tisíce zhlídnutí a pod tím komentáře prostě jo, zasraný muslimové a prostě všechny, nevím co zlikvidovat a prostě ta Evropská unie co dělá a Merkelová za všechno může a Brusel nám zakazuje zbraně a tohleto, jo. A to je jedno video, a druhý, a třetí, a čtvrtý, a takových videí je x. No a já jsem na každý tohle video šel. A jakoby cpu se tam, že jo. Někde napíšu přímo, že jsem jako natočil video, jo, to já se takhle spamuju. I u jiných videí jsem to dělal, jo, s Kazmou jsem tohle udělal to samý, jo. Když jsem chtěl trochu napustit zelenovanost, tak jsem šel po všech těch dalších videích a psal jsem tam o tom, že zajímavý názor, že já mám nějaký jiný a že jo, na to mám video a tak. A tady jsem to udělal taky, někde jsem vyloženě napsal, že jsem o tom psal jakoby video. Jo, třeba v tom smyslu, když natáčíte tyhle videa, děláte, tak děláte službu teroristům, jo, když tady dáte jenom nějaký random video a necháte lidi, až na to koukají. Jo, že když už chcete natočit video, tak aspoň tam dejte nějaký svůj názor, jako třeba já, a aspoň tím, jakoby, že to má aspoň něco i do sebe, kromě toho, že teda podporu, to zase rozšíří to povědomí teroristek, což teda paradoxně dělám já taky, ale aspoň to má nějaký trošku přesah, jo. A což si já u těch svých videích myslím určitě, protože tam prostě se snažím o nějaký jakoby hlubší pohled, který prostě může trošku zarezonovat někde a rozpustit nějaký povrchní přemýšlení. No takže to jsem tam psal, někde jsem psal jenom jo, to je zase prostě clickbait, jako trhněte si a tak. Jenom jsem tam prostě napsal svůj názor, protože počítám s tím, že občas lidi dělají, když vidějí nějaký takovýhle jakoby komentář, tak kliknou na toho člověka, aby zjistili, co je zač na YouTube. Jestli má třeba nějaký video, jo. Takže já to tam takhle napíšu. Já to takhle dělávám, jo. Když mě nějaký komentář zaujme nebo něčím vytriggeruje, tak se podívám, co ten člověk třeba jestli má nějaký jako videa, nějaký svoje další názory. No, takže tohle jsem udělal u toho Londýna, udělal jsem to i toho Manchesteru, jo. Cílem toho je, abych já vlastně přilákal tu sledovanost k sobě na to video. A tím, jakmile se tam trošku ta sledovanost rozjede, to se pěkně ukázalo u toho Kazmy, tak už pak začnu líst vejš ve vyhledávání a už se to jakoby pak naboluje samo. No jo, jenže to já, co jsem udělal, tak samozřejmě je to, že já na to video spíš přivedu než ty, co by to podporovali, nebo nějak s tím sympatizovali, jo, což jste vy, mý sledovači, a díky za vaše aspoň lajky a za to, že jakoby na to koukáte. A já tam přilákám prostě ty nácíčky, že jo, který mi tam začnou nadávat a začnou prostě se tam se mnou hádat, no. A co? No a jsem teda masochistánosem, protože mě to vlastně jakoby baví, že jo. A zatím se mi nestalo, že by mě tam někdo něčem moc jakoby přesvědčil. No a to přijdu k té další části, jo, o čem chci mluvit, to je právě o tom přesvědčování. To, že mě nikdo nepřesvědčil. Já mám už docela dost jakoby pevný názory a pevný pohled na svět, jo. Byl jsem označený, že to nemám v hlavě v pořádku, občas to řekne i moje žena, jo. Ale já mám nějaký jakoby základní východiska, které jsou prostě nějakým způsobem sluníčkářský a humanistický. A na nich stavím, jo. Ale druhá věc je, a tomu já používám i tyhle ty diskuze s nácíčkama, nebo třeba s kámošem, který jaký je spíš na té druhé straně. Já, i když mám tyhle ty východiska, tak já se zajímám o tu druhou stranu, jo. Možná je to nebezpečná věc, jo, zajímám se, jo, temná strana síly prostě, jo, jakmile si ji trošku ošahám, jo, nebo ve Warhammeru prostě je chaos, jakmile se trošku toho chaosu dotknete, tak on vás prostě nějakým způsobem pošpiní a ovlivní, jo, takže s tímhle rizikem já do toho jdu, ale mě ty druhý názory zajímají, jo, protože to mě poučilo celá tato, jak je teďka ta krize taková ta politicko-společenská mezi elitama a tou skupinou těch obyčejnějších lidí a liberálové versus konzervativci a tak. Co mě hodně poučilo, je to poznání obecně i třeba médií a světa, že je potřeba téhle druhé skupině dát ten jejich hlas, ten jejich názor je prostě relevantní. Ten jako já si myslím, že můj názor je relevantní a dokážu to jakoby dost sofistikovaně prosazovat a argumentovat, tak by měli dostat hlas i tu relevanci i ty druhý. Jo. Takže já je poslouchám a vnímám jakoby jejich argumenty a snažím se z toho nějak poučit, najít si z toho v tom nějakou střední cestu. Na jednu stranu jakoby chci zastávat nějaký radikální pozice, ale to je spíš jen nějaká provokace. A na druhou stranu vím, že žádný řešení, radikální znamená spíš jednoduchý, a žádný jednoduchý řešení není správný, jo. Vždycky je potřeba hledat spíš tu střednější cestu, nebo je to prostě složitější, no. Takže já potřebuji těmhle názorům načichnout, abych získal prostě mnohem pevnější jakoby základ v těch mých východiskách, abych dokázal ještě mnohem líp diskutovat a argumentovat, no.
Jo, to je další věc. Na začátku v tom úvodu to byly vidět ty náhledy vlastně do té diskuze. Docela mě zaujalo, nebo je prostě zajímavý a uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál. Jak fungují ty diskuze teda pod těma dle mýma videama, kde já přitáhnu takhle ty nácíčky. Super to bylo u Manchesteru. Jo, tam byla jenom jedna větší diskuze s jedním týpkem, a která jako by šla dobrou cestou. Jo? Tam jsme hodně se rozepsali. Já jsem se hlavně teda pak rozepsal, protože ten člověk nebyl a priori agresivní. Jo, nezačal nadávkama a neukončil, jako se mi stalo teďka u Londýna, jo? Kde prostě to hned každá první příspěvek prostě ukázal na inteligenci diskutujícího tím, že prostě mě hned začal nadávat. Jo? Takže já mu pak nadávám zpátky taky, trochu chytřejc, ale aspoň jako v reakci, ne přímo. No, ale u toho Manchesteru tam to byla docela dobrá diskuze, ta se mi fakt líbila. A právě se mi líbila v tom, že já v té diskuzi jsem se dostal tak hluboko do nějakých témat, že jsem si je sám mohl nějak jakoby naformulovat, takže tam jsou nějaký sáhodlouhý texty, nějakých mých prostě východisek a jdu jakoby do hloubky a stalo se to, že ten člověk už přestal pak komunikovat, jo, protože už do téhle hloubky vlastně jakoby to za prvý ztrácí smysl a za druhý je strašně těžký už tam diskutovat, jo, to je právě to, co já taky prostě ovládám za ty léta na internetu a za ty doby, kdy jsem diskutoval různě na vejšce po hospodách a tak, kdy jsme prostě diskutovali na různý témata, argumentovali, tak já už jakoby tyhle ty diskuze nějakým způsobem ovládám, jo. Na druhou stranu mám i takový to paradigma v sobě toho, že to mluvení a tyhle diskuze a ovlivňování jakoby toho druhého, že to je prostě nějaká forma manipulace, nebo je to prostě čarování slovama, kdy se snažím prostě nějakým, přesně tím, jak formuluju, jak gestikuluju, tak se snažím prostě nějak přetvarovat myšlení toho druhého a tím ho jakoby přesvědčit. Jo? Když chcete někoho něčem přesvědčit, tak to znamená, že on se musí změnit jakoby v tu chvíli. To není tak, že já mu něco řeknu a on to přijme. On musí prostě to slyšet a nějak si to v té hlavě přehodit, a tím pádem jakoby se trošku dostat na tu moji stranu, dejme tomu. A samozřejmě, když mám takhle stejně sofistikovanýho prostě oponenta nebo diskutujícího, tak stejně tak mění on mě a já jsem tomu otevřený. Jo? I když viditelně třeba budu proti a nebudu hned přijímat ty názory, tak stejně mě to nějakým způsobem mění a já s tím počítám. Takže já tohle prostě dokážu, jo? A dokážu jít do hloubky a zároveň i chápu ty principy diskusí na internetu, které jsou prostě takový retardní, jo? Jak je ten klasický mím. Že vyhrát diskuzi na internetu je jako vyhrát paralympiádu, jo, že i když vyhráš, tak jsi stejně furt retardovaný, jo, to je takový mým, hodím to sem klidně. Jo, takže tohle je to základní poučka, jak víc diskuze na internetu, jo. Je to prostě zase malichernost, je to zbytečnost to dělat. Má to prostě nějaký pravidla, který jakoby se dají dodržovat a tím pádem jakoby v té diskuzi dá se říct vyhrávat, jo? Třeba mít poslední slovo, nebo přesně reagovat na ty argumenty, co dává ten druhej, tak jim dávat nějaký protiargumenty, protože tím se dostanete oba do smyčky, že on měl by na to taky reagovat. A když na to nereaguje, tak ho můžete odpalkovat zase tím způsobem, že prostě hele, ty prostě ani nejsi schopný mi odpovědět a místo toho zastaháš nějaký další věci, jo? Do téhle fáze jsem se taky dostal. Jo, nebo dobrý trik je prostě číslovat, dělat odrážky a tak, a to zase vypadá jako strašně chytře, že jo. Tak já to dělám částečně jako záměrně a vynuceně, ale částečně takhle stejně funguje. Já takhle píšu spoustu věcí a vím, že když se dělají odrážky, nevím, když se píše nějaký zadání, nějakýho úkolu nebo něco, tak je to vždycky lepší. Já to používám v těch diskuzích a to jsou jakoby takovýhle tyhle ty syntaktický zbraně, které tam používám. Jo, takže proto se i na to cítím, proto ty diskuze klidně takhle vyhledávám, i když už to pak trvá moc dlouho, tak už je to takový, trošku už mě to unavuje. Spíš mě tam chybí to, že jsem jakoby na to sám. No. To je další věc, co jsem chtěl zmínit, jako takovou prosbu, jo, na vás. Nebo na ty, co tak nějak svým způsobem mě fandí, jo, ať už to jsou třeba kámoši, nebo to jsou nějaký lidi, prostě, co mě našli přes YouTube a tak, jo. Určitě, když mi tam dáte like, tak jsem za to rád, ale když byste třeba někdy nahlídli do té diskuze pod těmhle videama a třeba nějakým způsobem jakoby souzníte se mnou, tak mě tam klidně přijďte podpořit, jo. Mně totiž jde i o to, že když ty nácičkové tam ke mně přijdou a snaží se se mnou hádat, tak já chci je trošku nahlodat, jo, abych jim rozbořil ten jejich jako zjednodušený pohled na svět. A to určitě pomůže, když na to nebudu jakoby sám.
Jo, takže pokud byste měli touhu nebo nějakou odvahu nebo tak, nebo buď mě podpořit, nebo jít do těch lidí, taky do těch diskuzí, tak to klidně udělejte, jo. Nebojte se toho, na internetu vám tu hlavu stejně nikdo neukousne. Jo, ale pokud se mnou zase taky nesouhlasíte a třeba jenom to zkouknete a nedáte like, dislike a nelíbí se vám to, tak to tam taky zase klidně napište. Jo, já buď rád osvětlím to svoje nějaké stanovisko, anebo ho i poupravím. Jo, už jsem víc věcí jsem takhle revidoval na základě nějakých reakcí. No a tak, a co bude dál? Udělám to znovu? No, asi to udělám znovu. Záleží, jakoby, co budou za témata a tak, no. Ale mnohem víc mi to líbilo toho Kazmy, jo, kde to zafungovalo fakt výborně, i to přitáhlo nějaký další lidi. Tady při akci Londýn jsem získal asi 3 odběratele a další 2 odešli, jo. Takže to zase tak úspěšně nebylo, to je další jeden z těch cílů, co toho mám. Jak tím přitahuju tu sledovanost, tak prostě z toho se generujou nějaký třeba odběratele, někdo, nějaký fanoušci, co třeba tady zůstanou. Takže to udělám asi znovu, no. Protože mě to baví. Je to takový poslání, že opravdu chci trochu nabourávat ten nácičkovský svět a zjednodušený pohled. Ale zároveň se i já chci sám něco naučit. Chci si víc takhle obrousit ty svoje názory, víc je vylepšit, nebo ne vylepšit, tak vymazlit. A chci se nějak poučit i o tomhletom druhém světě, protože to prostě považuji za důležitý. A nechci být prostě praštěný fanatický sluníčkář, ale chci jakoby vidět skrz, jo. Chci vidět do hloubky. Vím, že cokoliv, co se zdá jakoby jasný a pravdivý, tak vždycky něco zatím. Vždycky se dá jít do hloubky. A až úplně, až ezotericky a filozoficky je prostě vždycky něco zatím. Jo. Až k nějakému bohu nebo nějaký jednotě a tak. Takže vždycky se dá jakoby jít hlouběji a poznat něco víc, jak o tom světě, tak i o sobě. Tak jo, to by bylo všechno. Díky za dokoukání, tohle video se mě bavilo. I jsem si vybral to zajímavý fíček tady přírodní, takže s tím jsem se tak nemazlil, ale myslím, že super. Těšte se na další videa, budou. Teďka už zase zítra je pátek, takže snad něco stihnu v pátek a zase víkend taky utahanější, ale určitě něco vymyslím, takže zůstaňte věrní, sledujte, lajkujte, mrkněte na Facebook, kde dávám podrobnější informace a budu se těšit na příště. Čau.